Sledujete Videonews, informační servis společnosti Tehdata Distribution. Dobrý den, vážení obchodní přátelé. Nevěřili byste, jak je tento foťák od Canonu šikovný a přitom snadno použitelný. Jeho jednoduché ovládání jsem se ve chvilce naučila i já. A právě tomuto digitálnímu kompaktnímu fotoaparátu Canon PowerShot A495 a jeho propojení s barevným multifunkčním zařízením Canon Pixma se budeme věnovat v dnešních Videonews. Digitální kompaktní fotoaparát Canon PowerShot A495 je nejen jednoduchý a zábavný, ale také jeho pomocí dosáhnete vynikající 10 megapixelové kvality fotografie. Kromě toho má inteligentní automatický režim, režimy slabé osvětlení, superživé barvy a plakátový efekt. Zároveň má také funkci detekce obličeje a automatickou korekci jevu červených očí. Velkou výhodou Canon PowerShotu je to, že se vám pohodlně vejde do kapsy. Snímek, který Canonem PowerShot pořídíte, si můžete pohodlně vytisknout přímo z SD karty na inkoustovém zařízení Canon Pixma MG5150. A nejen to, Canon Pixma umí tisknout filmy v HD kvalitě. Canon Pixma MG5150 je jedním z modelů nové řady MG. Kromě tohoto modelu má Tehdata v nabídce další 4. Canon Pixma disponuje 5 samostatnými inkousty, automatickým oboustranným tiskem a 2 možnostmi podávání papíru. Zkrátka je skvělé mít 2 kvalitní produkty, které spolu navzájem výborně komunikují. Na závěr bych vám ještě ráda připomněla naše TD Casino. Vy, kteří jste ho už navštívili, jistě můžete potvrdit, že v něm můžete vyhrát celou řadu atraktivních cen. O tu největší, tedy o zájezd do Las Vegas, můžete hrát až do 15. prosince. To je dnes opravdu vše a já se s vámi těším příště. Nashledanou.